všechny vaše snahy ublížit mi jsou směšné. Mé spojení s Mínou je neodvratné. Odsuzuji vás k upálení zaživa v pekelné jámě. Mé výzkumy jsou pozastaveny. Po měsících strávených prací na mém přístroji jsem postaven před neúprostnou skutečnost. Chybí mi jeden parametr, aby můj protiupíří přístroj začal fungovat. Od toho dne v roce 1897, kdy byla Mína nakažena monstrem, jsem neúnavně pracoval na svém vynálezu, ale zbytečně. Stále neumím přenést signál, kterým bych je zničil. Myslím, že by mi mohlo pomoci přidání této antény k transformátoru. Avšak ačkoliv to zlepší příjem, vlnový přenos je stále nedokonalý. Potřebuji součástku ze světa samotných upírů, ale nevím, jak ji získat. Znovu rozeberu přístroj a prostuduji své grafy. Jsem stále přesvědčen, že tento přístroj je naší jedinou záchranou.
Drákulův tajný azyl se nachází v hrobce hraběte Neville. Do hrobky se dostanete vložením tohoto kódu do zámku s upíří hlavou. 9287 Hopkins. Vaše odhodlanost je k ničemu. Ať se stane cokoliv, nemůžu prohrát. Ale ani vyhrát. Nechte mínu jít. Může šachová hra pokračovat bez královny? V něco takového může doufat jen blázen. Ať půjdete kamkoliv, budu tam. Dávejte pozor. Štěstí se na vás nebude usmívat věčně. A lidé mají pouze jeden život, a to dost krátký. Míno! Znovu jsem na cestě do Transylvánie a cítím, že to je má poslední cesta. Buď se mi podaří nalézt mínu a přemoci Drákulu, nebo přitom zemřu. Jaký svět najdu tam, kam se vydávám? Potkám opět čarodějnici Dorko? Stále si pamatuji, jak bezmocně jsem se cítil, když zavřela mínu a mě v podkroví hradu, aby nás oba předala Drákulovi. Mně, který dokonce riskoval život, aby jí vrátil její moc. Ale až dorazím, budu si moci vybrat spojence? Vzpomínám si, co Drákula řekl ve Styxu. Na hradě nemohu očekávat žádnou pomoc. Zůstanu odkázán pouze sám na sebe a v mých rukou bude ležet život míry. Vložím svůj život do rukou Boha a svatého Jiří.
kéž mě provázejí v bitvě.